Nadčasový design, prvotřídní komfort i velkorysý prostor. 3 samostatné pokoje, kompletně zařízená kuchyně i výhled z terasy. Lesy, hory, nejčistší vzduch ve střední Evropě. Jsme v Karlově pod Pradědem a nabízíme vám tento luxusní apartmán. Pokud hledáte místo pro svoji rodinnou rekreaci, anebo jenom chcete někde uložit svůj kapitál, tak tohle je ta pravá nabídka pro vás.